Sponzory pořadu jsou restaurace Gondola, nadační fond Plzeň sobě a pivo Burgmistr. Hezký dobrý den. Ta dnešní plzeňská stopa je svým způsobem, milí přátelé, historická, protože poprvé v celé naší historii, která sice není zase až tak dlouhá, ale přece jenom už nějaká je, poprvé tady budeme vzpovídat ženu. Vzpovídat ženu. No, já vám řeknu, já jsem si to uvědomil až teď, že vlastně nějakým způsobem se s tím musíme vyrovnat. A teď jsem strašně rád, že se nám podařilo pozvat dámu, která vlastně patří, a teď nevím, jestli se Dagmar Damková neurazíte, jakoby do mužského světa. No, neurazím, protože tomu tak opravdu je. V podstatě, já říkám, fotbal je mužský svět, takže patřím do mužského světa. Jenomže fotbal se dneska na vysoké úrovni hraje také v ženském světě. A vy jste dáma, která prošla fotbalem jako aktivní hráčka, potom jako rozhodčí. Vy jste byla první, historicky první žena, která pískala naši domácí nejvyšší ligu, ale nejsou to jenom tyhle stupně, a myslím, že jste toho jako žena v tom mužském sportu ve fotbale dosáhla ještě víc, a to už potom jako rozhodčí, jako funkcionářka, je to tak? Je to tak, je to tak, a někdy si sama říkám, jak je to vůbec možné. Tak Dagmar, jak to vlastně všechno začalo? Jsme v plzeňském stopě a vy jste se v Plzni narodila. Já jsem Plzeňák, jak se to říká, úplně prostě od samého počátku a asi do samého konce. Takže já říkám, já jsem se narodila, bydlím tady a asi tady budu žít na do smrti. No, to člověk nikdy nemá říkat, nikdy neříkej. Nevím, nikdy. To je pravda, to je ale pravda. Ale faktem je, že už říkám se asi. Změnit to, že jste se narodila na Slovanech v Plzni? Ano, ano, na Slovanech v porodnici. Můžu prozradit rok? 74. Ano. Prosinec. Bylo to myslím 29. 29. prosince. Kozoroh? Kozoroh. A občas je to znát. Kozorozy jsou prý takový jako klidnější, jsou vyrovnaní, ale umí trknout. No, ono to tak je, protože já říkám, jako mě hned tak něco nerozhází a spíš to všechno ve mně je, ale je to tam prostě do toho určitého stupně. A pak přijde přesně to trknutí, pak přijde ten bod, kdy už jako říkám a dost, už to opravdu nejde, a to je, řeknu, někdy velký trkanec. Kdy jste poprvé trkla do míče? Ježiš, no tak to hodně, hodně dávno, to jsem byla malá holka, protože mě ten míč přitahoval už opravdu jako malé dítě, když jsem běhala s klukama po hřišti a ještě možná i předtím, možná s mým pradědečkem, jestli si tak matně vzpomínám, protože si myslím, že ten je asi takový, který stojí za tím mým fotbalovým životem, protože když jsem byla opravdu malá, já nevím, já si myslím, že jsem snad chodila do školky ještě, tak jsme spolu koukali na fotbal v televizi a on mi říkal nějaké věci a pak, jak říkám, když jsem začala chodit do školy, tak hned po škole hodili jsme tašku do kouta, běžela jsem na hřiště a s klukama jsme hráli fotbal. Což je docela zvláštní, zajímavé, protože upřímně řečeno, já fotbal miluji. Já si myslím, že fotbal je svým způsobem umělecká disciplína. Že to je balet, že to je něco, kde se snoubí ta obrovská chytrost a šikovnost člověka s tím, jak dokáže skrotit míč, jak dokáže předvídat. A vy jste tím vším prošla, ale přesto jste si vždycky musela říkat, nikdy nebudu tak dobrá jako ty chlapy. No tak, tak jako dítě to člověka nenapadne vůbec, že jo? Jako v té době jsem ani nevěděla, jestli existuje ženský fotbal nebo ne, to bylo až někdy, když mi bylo nějakých 14 let. Ale tak na tom hřišti tam to nevnímáte, tam prostě se snažíte, já jsem i dávala góly a já říkám, my jsme teda v létě hráli fotbal, v zimě hokej a já jsem si myslím patřila pořád jakoby k těm lepším, že mě třeba chtěli mít i v tom svém týmu, když jsme se dělili, tak jak... To je vždycky ten strašný okamžik, kdy ti dva kapitáni vybírají ano. A člověk si říká, je, já tady zase zůstanu jako poslední, nikdo mě nechce do toho týmu a vás si brali. Já jsem právě byla spíš ta, kterou si brali, takže si říkám, že tohle to bylo, že tam člověk jakoby ten rozdíl neviděl a ani nad tímhle s tím nepřemýšlel. A faulovali vás taky kluci?
brali v úvahu, že to je přeci jenom slečna? Tak možná, že asi taky občas, ale možná, že občas trošičku odsouplují. A ty už je to tak dávno, ale já si myslím, že jo, protože já jsem takový trošku jakoby tvrdák a asi si myslím, že jo. Pamatujete si na svůj první fotbalový zápas, myslím už jako ne, že na plácku někde, ale takový, že už šlo o body? No, tak to už bylo právě potom za ten ženský tým, kdy jsme vlastně začínali ve druhé lize a jako úplně si přesně nepamatuji jako to konkrétní utkání, ale jak říkám, já jsem zase asi byla jedna z těch, která byla zvolená kapitánkou, která jsem táhla ten tým. Byla jsem takový ten člověk, který byl na to, aby rozehrával rohy, aby rozehrával různé přímé volné kopy a tak dále. Co jste hrála? Křídlo nějak? Ne. Já jsem buď jsem byla střed zálohy, anebo v té době bylo ještě libero, vlastně ten poslední jakoby stoper. To dneska, že už není, dneska hrajou všichni v lajně, ale takže to byly takové dvě moje pozice, kde jsem vlastně trávila svůj život. Ale to jste byla... naběhala ze všech nejvíc, teda. No, ale přitom jako běhání není můj koníček teda. A nikdy ani nebylo, ale ono v tom ženském fotbale to zase není až tak, jako samozřejmě na té dnešní úrovni na top topu je to úplně někde jinde, ale ta druhá liga, to bylo asi trošku o něčem jiným a pak když jsme postoupili do první, tak jsme trošičku koukali. A... Teď se zeptám, zní to divně, ale dávala jste góly taky hlavou? No, dala jsem taky jsem dala góly hlavou a já říkám, jako to je to zvláštní, já nevím proč, ale já pořád si pamatuju, a to není ani gól jakoby z utkání konkrétního právě o body, ale právě z toho hřiště s klukama, hřiště u školy, u základní školy, kam jsem chodila, tak tam ta jedna branka, kluci kopali roh a já jsem tam přišla, naskočila, když jsem to tam trkla, šlo to tam do růžku, ale já to pořád to mám před sebou. Nevím, jak je to možné, ale to je prostě moje vzpomínka. To jsme na tom úplně stejně, protože já vůbec fotbal hrát neumím, strašně je obdivuji. Jednou jsem dal hlavičku a taky na ní nikdy nezapomenu. To byla taková šlupka, už bych to nikdy nechtěl opakovat. Vy jste se toho nebála? Ne, mě to bavilo tohle. Ale teda pamatuju si na ten, když se hrálo o body, že jsem si dala vlastní hlavou. No, tak to se může stát. No, to se může stát, no, ale stávat by se to nemělo, že jo? Ale dal jsem 4 góly, z toho jeden do branky soupeře. No, asi tak nějak. Ne, nebylo to tak, ale přesně, no, taky hlavou do vlastní. No. A tak krásně, tak to letělo hezky a pink a bylo to tam. Kdy jste si řekla, že fotbalu necháte a že vezmete píšťalku? No, tak ono to bylo také trošičku, já řeknu, souběžné, že vlastně já jsem roka půl, asi 2 roky možná, jsem zároveň pískala a zároveň jsem hrála. A vlastně ten poslední rok, kdy jsem hrála i pískala, tak už jsem hrála v Německu, v druhou Bundesligu a tam to bylo o tom, že vlastně já jsem tam dojížděla 3x, 4x v týdnu a mě bylo v té době 18, 19, 20 let, takže to je jakoby, já říkám čerstvě, řidičský průkaz, já říkám, to byla moje škola životem jako řidička, jo, to prostě Škodu 120 jsem měla a jezdila jsem, zažila jsem náledí, déšť, prostě všechno, já říkám, to si myslím, že mě fakt jako utužilo, nebyly, možná už začaly mobilní telefony, ale já jsem mu neměla a myslím si, že v té době ani nebyly. Takže to bylo docela, já jsem se vracela domů ve 2 ráno třeba, jo, a jedu sama a tak to bylo. Tak v té době vlastně přišla nabídka, abych šla pískat, nebo respektive abych se rozhodla, jestli chci hrát fotbal, anebo jestli chci se zaměřit spíš na to pískání. A to bylo takové, když jsem se najednou začala rozhodovat a mně se v tom Německu docela dařilo. Já se zase pamatuju na jedno utkání, kdy jako jsme vyhráli 4-1 a já jsem byla u všech 4 gólů, jeden jsem dokonce dala a fakt jako to byl můj nejlepší zápas, na ten do smrti nezapomenu. Ale a teď jsem si říkala, no ale jako stojí mi to za to ježdění sem a tak prostě já říkám opravdu někdy nervy na té silnici. A tak to byl asi takový ten zlom, kdy jsem si řekla, tak tady stejně, prostě je mi 20, 21 let, tady už asi mi pšenka nepokvete, takže zkusím to dát tímhle s tím směrem a uvidíme, k fotbalu se můžu vždycky vrátit. A to už jste si tehdy říkala, já jednou budu pískat mužský fotbal? Ne, vůbec. Já to mám jako v celém mém životě, ať se týče vzdělání, škol, tak i toho sportu, já jsem šla opravdu krůček po krůčku. Já jsem prostě, řeknu, postoupila jsem nebo přišla sem,
A teď jsem koukala, co se vlastně tady děje, tady jsem nějak působila, nějakým způsobem se mi dařilo, takže zase můžu o kousek dál. A takhle jsem šla, že mě kdyby někdo řekl na začátku mý kariéry, že někdy budu pískat na olympiádě, že budu pískat, já nevím, mistrovství světa, že budu pískat mužský fotbal, první ligu, vůbec. Opravdu krůček po krůčku a tak samozřejmě, když vidíte, že se vám daří, tak koukáte o ten stupínek výš. A tak jsem to měla prostě i v životě. Ale kam ještě teď chcete jít, protože vlastně ve svém útlém věku jste dosáhla všeho. No, tak jako z pozice toho pískání, a to bylo právě to, proč jsem se rozhodla, nebo když přišla nabídka s tím, jestli bych šla dělat na UEFA vlastně do komise rozhodčích. A to vám vlastně zatrhli, to už nemůžete pískat, to už nemůžete vyběhnout na to hřiště, čili na přesně. To jeviště. No, to je ono, no, ale to bylo právě, že jo, přišla nabídka s tím, jestli chci být kandidátka. To ještě prostě nezaručuje to, že do té komise jste zvolen. A teď jako, ať si to nechám projít hlavou, že to je rozhodnutí životní, že jo, to nemůže člověk říct. Jo, ne. Takže já jsem chviličku přemýšlela. A pozor, teď nám dají něco dobrého. Super. Pady u Kurkmistra se dobře. No, výborně, super, děkuju. S holandskou omáčkou? Ano. A já také, děkuji. Děkuju. A já vás poprosím, Dagmar, ano. Tady o jeden příbor. Takže, jdeme na to. Ano. Dobře. No, jak to bylo? Vy jste narazila na ty školy. Jak je to s tím? Stačila jste vůbec chodit do školy? Jo, to jsem stačila. Já mám dva nože. Vlastně jo, tak asi jeden vezmu. Jo? Máte. Tak. No. Školu, to jsem stíhala, jako já říkám, to nebylo, nebyla jsem žádný profesionál, abych žádala o nějaké individuální studium nebo podobně a si myslím, že ve škole, já jsem byla zvlášť na základce, taková ta pečlivá studentka, dobrou chuť. Kdy spíš mi to lezlo do hlavy docela samo. Jo, po základce jsem šla na gympl, tak samozřejmě to trošičku začíná být člověk, jak se říká lidově, lempl. A i já, jako přiznávám, a to je proto, že najednou člověk začal mít trošičku ještě ty jiný zájmy a začal jsem jakoby ten sport brát, ještě to jsem vlastně začala hrát ten fotbal. A po gymplu už nebyl čas studovat dál? Ne, já jsem dělala vejšku ještě. Vím. No. A to jsem ještě taky, jako říkám, no. Tak a zase tam už člověk narazil na to, jak to postupně graduje. Základka, taková ta vzorná školačka, přijde gympl, no už to trošičku poleví a přijde ta vejška, no tak teď už můžu tu hodinu zabalit, tam nemusím a tady se vyspím a nepůjdu a máme nějakou pařbičku, tak, ale prostě studentský život, jo, jako úplně v pohodě. Takže jste se stala čím vlastně? Já jsem vlastně vystudovaná učitelka angličtiny, to je jediný vlastně můj obor, já jsem studovala bakalářské a magisterské studium angličtiny, takže což bylo pro mě super. Fantastický. Úplně, já říkám, úplně bomba, takže já si v tomhle, jako po této stránce, jako opravdu v životě nemůžu na nic stěžovat. No, tak a teď jsme se dostali do fáze. Chcete taky? Děkuju, já jenom tak, nevypadám, že držím dietku, Vypadáte super. No. Tak a teď, byla jste fotbalistkou a dala jste přednost Píšťalci. A pak jste dokonce i tu Píšťalku zabalila a dala jste přednost funkcionáři, ovšem na té nejvyšší úrovni. No, to je pravda, no a to je vlastně, jak jsem říkala, tam přišlo to rozhodnutí, jestli ano nebo ne, a říkám, životní rozhodnutí, opravdu jedno z mých největších rozhodnutí života, to se nedá nazvat jinak. Dobře, ale já tomu stejně nerozumím, to přece není na dosmrti ta funkce. No, právě že možná je. Jo. Ne, samozřejmě je to volená funkce. Ano. Každé 4 roky je člověk jakoby znova volen nebo jmenovaný, lépe řečeno, ale je to o tom, do této funkce, zvlášť na UEFA, tam už si prostě nevemou člověka bezejmenného. Já říkám, já jsem musela něco dokázat, aby si řekli, Damkovou chceme. Ano. A to bylo to první, jako tam vlastně oni si mě vybrali, že tedy ano, tudíž já jsem musela skončit s pískáním a říkám, já jsem si zrekapitulovala svoji kariéru a říkám, já už nemám jakoby co bych a popravdě upřímně, já jsem byla i fyzicky a psychicky unavená. Ono se to nezdá, ale když vybíjáte každý týden na hřiště a slyšíte prostě, že jo, i nadávky, tak já říkám, byly samozřejmě i jako pěkný zápasy vůči mě prostě od fanoušků, jako to klobouk dolů, ale přeci jenom je to ten stres a ten tlak, to si člověk ani nedovede představit. Mně taky napadlo, vy na to hřiště musíte vyběhnout, nejenom vy, ale fotbalisté,
za každého počasu, ať je horko příšerné, nebo příšerná zima, nebo hrozně prší. Jo, a to se nepřerušuje, dokud to jde, tak se hraje. Přesně tak. A to je docela záběr. No to je docela záběr, ale to už je jakoby, já budu zase říkat, ta třešínka. To utkání je ta třešínka, kdy prostě, kterou si přijdete užít. Samozřejmě s tím stresem, jak říkám, ale to k tomu patří. Ale to, co se skrývá zatím, já říkám, moje babička, ta vždycky tady občas něco čte v novinách, kde prostě se někomu něco nelíbí, ta říkala, ty kdyby věděli, co vy všechno musíte podstoupit, kdy chodím trénovat v mrazu, v dešti, na to prostě, na to se nebere ohled, jako musíte být připraven, tak jdete. To není jako, je, dneska se mi nechce, to si můžu říkat dneska, jo, protože už jakoby nepotřebuju, ale v té době prostě to nejde, musíte jít za každýho počasí. A... Mimochodem, když jste se zmínila o tom, v těch novinách, teď jste dost v novinách. Ne? Jo, to jsem, no, ale tak jako, já to řeknu asi takhle, já si myslím, že každý člověk, který dělá do fotbalu, tak ví, o co v téhle situaci jde. Není to vůbec o Damkové, není to o komisi rozhodčích. Je to situace, kdy ještě možná někteří lidé ani neví, že vlastně veškeré ty počáteční útoky jdou z deníku Ringier, to znamená, já nevím, jestli tady můžu jmenovat nebo nejmenovat, ale já to je jedno. Myslím, my ani nemůžeme, protože není tady ta druhá strana. No, no, a my, jak jsme ti rozhodčí, kteří chceme, takže, aby, to bylo, ano, ano. Aby to bylo jaksi vyrovnané. Ale přesně, no, ale já říkám, jako oni na druhou stranu oslovou jenom ty jejich lidi a neptají se nikoho z té naší strany. Takže já říkám, ne, to říkám, ty lidi z toho fotbalu, tak ty ví, odkud vítrvané a o co tady jde. No, no. A myslíte, že to dopadne dobře? Já jsem většinou optimista, takže já tomu věřím, protože já říkám, já osobně, já jsem nic špatného neudělala. Já naprosto čistý svědomí a zatím si stojím a já naopak ještě si kolikrát říkám, že jsem takový ten blbec, který se snaží dělat věci, který ani by nemusel, věci navíc. Ale jak se říká, u nás v Česku platí každý dobrý skutek, bude po zásluze potrestána. A tak se to děje. Já se tím jako trochu poznávám na vlastní kůži, ale já říkám se. No, já se zase vrátím zpátky. Víte, když jste se stala rozhodčí a opustila jste svět toho aktivního fotbalu, mm-hmm. Tady přece jste musela o něco přijít. Vy vlastně vždycky v životě něčeho dosáhnete a o něco přijdete. Protože to jsem si vždycky říkal, když skončím po 90 nebo 93 minutách třeba zápas, tak někdo se raduje, někdo pláče, ale ten rozhodčí tu emoci neprožívá. Ale vlastně kvůli té emoci ten fotbal hrajeme. Jdeme na ten zápas, protože se na to těšíme, protože do toho dáváme všechno i my diváci, kteří tomu tak dobře rozumíme kolikrát, že jo? Daleko líp než vy. Daleko. No ale teď jste tam bez emoce, mezi těmi 22 hráči. No, tak to je přesně takový, jak říkám, asi tím, jak jsem vlastně, já se jenom vracím k tomu, já jsem v životě by mi nenapadlo, že budu učitelka a v životě by mi nenapadlo, že budu rozhodčí. Prostě mě to život přinesl. Jo, někdo má jasný pomalu od narození, že chce být doktorem nebo že chce být právníkem. Já ne, já jsem nevěděla. A proto říkám, proto jsem šla na Gimpl, Gimpl je neutrální a já ani na tom Gimplu pořádně nevěděla. Tak najednou říkám, angličtina na padě dobrý, tak jdu na tohle sto. A takhle vlastně já potom jsem 16 let učila, takže ono svým způsobem asi člověk chce být... Nechyběl vám ten... Ta radost třeba z toho vítězství. No a to chci právě říct, že potom jakoby člověk, jakoby pro mě ta radost bylo, že chci být ta spravedlivá a jak už jsem říkala, některá ta utkání byly samozřejmě, že ty diváci vám dali co proto, ale jako musím říct, že jsem opravdu měla docela hodně utkání, kdy jsem odcházela a diváci mi tleskali. A to bylo opravdu, já řeknu, samozřejmě těm klukům rozhodčím se to asi nestane, že to bylo opravdu tím, že jsem jakoby žena, něco jiného, ale to bylo takový to, když jsem si říkala, jo, to je... No a potom ta úplně ta největší třešnička, to je potom, když pískáte ty mezinárodní utkání. No ale vy jste vlastně pískala finále. Velké finále, světové finále. No, co to bylo? To byla Olympiáda 2008 v Pekingu a to byly vlastně nejlepší dva mančafty, co v ženském fotbale jsou, Brazílie, Amerika. No. A já řeknu, to je sen každýho. Ale kam se ještě dá jít? K
nikam? No už jako v tom ženském fotbale nikam, tam už víc, víc prostě není, jo. Jako já říkám, to je prostě to nejvíc. A... Hele, já tady teď jim mrkvičku, já taky. To protože si povídám s takovouhle dámou a protože mluvíme o vrcholovém sportu, takže to chce nějakou dietku. Musíte taky jako, no teď jako funkcionářka můžete být i tlustá. No, tak samozřejmě jako mohla bych, ale já říkám, jako člověk se snaží něco dělat, protože říkám, se na druhou stranu nechci přijít na ten seminář, předstoupit před ně a vypadat takhle. To prostě to nejde, že jo, jakoby člověk nějakým způsobem musí vypadat a mít nějakou vizáž, protože furt je to, já říkám, reprezentativní pozice. Ano. A to prostě to nejde jinak. A na druhou stranu je ale docela zajímavý, že mě teďka jako běhání a sport mě baví daleko víc než předtím, protože předtím to byl pro mě mus. Ano. Dneska já jdu prostě s radostí, já vezmu psíky, já mám 3 vlčáky, vezmu psíky a jdeme běhat. A prostě úplně pro mě je to balzám na duši, zvlášť v dnešní době, že jo, co se děje a všude, co píšou. Tak prostě to je opravdu úplně ten relax a to je krása. Ale možná, že ti, kteří píšou, teď zjistili, že máte ty 3 vlčáky. Tak přestanou psát, jo. No, tak Maru, vzpomínáte na ten první zápas, to bylo v Liberci. Mm-hmm. Tam jste začala pískat tu první fotbalovou ligu. Mm-hmm. S chlapama. Mm-hmm. A to jste musela mít ale velkou trému tehdy. No, vzpomínám na to. No, a to bylo zrovna jakoby utkání, kdy takový smíšený pocit je, protože si myslím na jednu stranu, že to utkání se mi povedlo, bylo to pěkný, samozřejmě ten stres, jak říkám, tlak okolo, že jo, první utkání, média, no prostě jako humbuk obrovský. A že jsem tam dala žlutou kartu špatnému hráči. 2 blondiáci a ten pravý, který udělal faul, utek. Nepřihlásil se a dostal jí druhej. A to mi zkazilo takovou tu radost. Jako. A vy jste se to dozvěděla po zápase? Po zápase tak nějak. Jako já jsem jí dávala a teď jakoby, nikdo nebyl schopen mi poradit. Ano. A já říkám, ale i ty hráči sami, jak vám jsem říkal, to jsou hajzlíci. Místo, aby prostě... jo, já říkám, a to už se mi zase nikdy v životě nestalo. To je prostě vždycky chybama se člověk učí. A já říkám, to, co ta velká chyba, která se vám stane, ta už zase nikdy nepřijde. To je život, no. To je krásné přiznání. Dala jsem žlutou kartu někomu, komu jsem jí dát neměla. No. No. A už se vám nikdy v životě takovýhle bourák nestal? Ne. Jako tenhle ten ne, tak staly se asi jiné věci. Ale tohle to ne. Tak Mark, prosím vás, mi řekněte, fotbal má pravidla. Mm-hmm. Ta pravidla jsou jasná. Vy školíte rozhodčí. Rozhodčí ví, co mají pískat a co nemají pískat. Tak oč vlastně jde? No, přece? To si někdy taky říkám. Ale ne, tak ono samozřejmě, jak říkáme tady, ono je to hrozně jednoduchý takhle, ale teď všichni víme, že fakt dneska se to zrychluje, je to rychlý a to je takový mžik, taková prostě sekunda a najednou a hráči jsou vychytralí. Oni, já říkám, já osobně, já bych trestala simulování daleko víc. Ale to přece těžko odhadnete, bylo to simulování? No to je přesně ono, no. To je jakoby, říkám, to je hrozně těžký a potom jako ono je jednoduchý sedět u televize, 8x si to pustit a říct špatně. Kdybyste viděla, jak já jsem chytrý, to vidím už po třetí, pěkně zpomalené. A říkám si, co ta Damková viděla. No. Ale ne, že? Já zase na druhou stranu říkám, vždycky, protože dneska vlastně jsem v té pozici, že my ty rozhodčí hodnotíme. A kolikrát právě na té komisi si promítáme nějaký ten přestupek. Něco já říkám, bum, je to jasný okamžitě, tak jako tam není co řešit. Ale já říkám, když si něco musím pustit 3x, 2x nechávám, a když si něco musím pustit 3x a víckrát, tak už to vůbec dál nejde, protože to nejde. To nejde. To už potom jako něco hledám a pitvám. Jo, takže prostě jednou jasný, maximálně 2x, OK, 3x, ale vy to znáte, jako jsme chytrej národ. No, já vám chci moc poděkovat za to, že jste přijala pozvání do plzeňské stopy. Mimochodem ta Plzeň, vy jste to hned na začátku řekla, že to je pro vás takové osudové město, kde jste se narodila a kde pravděpodobně. Jak se říká, nikdy neříkej nikdy, ale tak... No, ale teď mi řekněte, Plzeň. Má Plzeň, teď nevím, jestli by to můžete říct, že jo? Má Plzeň jako takové malé město, v malé zemičce, jako jsme my, šanci na to hrát dobře s Barcelonou? Tak s Barcelonou, to je zrovna takový to přijímavé. No jasně, no to jsou, já říkám, myslím si, že s těmito vlastně top týmy, jako je Barcelona, Bayern, Real Madrid a tak dále, to asi ne, ale já si myslím, že Plzeň v posledních letech dokázala, že opravdu se může rovnat těm silným týmům. Ať už to bylo Atletico Madrid, které vlastně taky je pojem a které porazila. Takže já si myslím, že Plzeň na to má, ale
vždycky říkám, je to jenom hráči. Samozřejmě trenér je tam od toho nějakým způsobem, aby je usměrnil, trénoval a tak dále, ale ti, co jsou na hřišti, jsou hráči a já vždycky říkám 90 minut v týdnu, nic víc po vás nechceme. Jako co to je? To není nic, když si ho spočítáte na minuty, na sekundy, tak to není v životě vůbec nic. Já vím, ale když těch 90 minut vypouštíte duši a když děláte radost třeba 10 000 na stadionu a milionu u televizní obrazovky, no tak to už něco znamená. To samozřejmě, to je krásné, na to musí každý zaplesat. Jednoznačný souhlas. A úplně poslední vlastně dvě otázky. Jako rozhodčí, zažila jste někdy hrubost, to, že s vámi jednali jenom proto, že jste žena, velmi černým způsobem, a nebo jste zažila spíše jaksi něhu? Já si myslím, že jsem zažila obojí. Jo, samozřejmě ta něha je to příjemnější, je to hezčí. Nebo nejdřív na hrubost. No, na hrubost. Já říkám, jako vždycky ty nejčerstvější vzpomínky jsou ty, co probíhají, a já si myslím, že to, co probíhá v dnešních médiích, pro mě je hrubost. Ale to už není na hřišti. To není na hřišti, no. Na hřišti, já říkám, tak samozřejmě hráči kolikrát prostě jako přišli a řekli od srdce ty... A nebo jeden divák, to do dneška nikdy na to nezapomenu, tak v hledišti, já jsem v té době nepískala, já jsem byla na lajně, jako ta asistentka, a tam jsem mávla nebo nemávla nějaký offside, ale podle mě správně, ale on to viděl jinak a teď zaznělo, aby ti doma všichni pochcípali ty krávy. Ne, už tak, to ani neříkejte. To je něco, co prostě jako bolí. Já říkám, to není o tom, že vám někdo dá facku nebo takhle, ale tohle to je prostě, já říkám. Tak tu něhu na závěr. Já řeknu takový, asi prostě pro mě zase taková ta největší vzpomínka byl vlastně moje poslední utkání na rozlučku úplně, kdy jsem pískala poslední ligové utkání, nebo vůbec můj poslední zápasové utkání, nebo jak to nazvat, byla to Liga Mladá Boleslav Slovácko, a v tomto utkání vlastně přišlo tam, já jsem to nevěděla, to bylo prostě překvapení, přišlo tam, já řeknu, asi 50 nebo 60 dalších rozhodčích, všichni v dresech, protože to byla moje rozlučka, i tam dali takový obrovský plakát, tam Dáša, nejlepší pískač, a celou dobu fandili, tam se fandilo Dáša, prostě celý to utkání, a skončilo utkání a celý ten stadion mi vytleskával, já jsem šla okolo a se všema si tleskala a nakonec mi tam dali hoble, tak to bylo opravdu, a hráči okolo stáli ještě, tak to bylo opravdu moc krásný. Tak, já si myslím, že to bylo taky moc krásný, jak říká Dagmar Damková, povídání. Naším dnešním hostem byla fotbalová rozhodčí, fotbalová hráčka a dáma s fotbalovým srdcem, Dagmar Damková. Sponzory pořadu jsou restaurace Gondola, Nadační fond Plzeň sobě a pivo Purkmistr.